Z výběru svědců je jasné, že Mariánský sloup měl Čáslav ochraňovat v době ohrožení, ať už požárem nebo morovou epidemií, a vzdávat poctu paní Marii. A věřte, že zbídačené město trochu té boží ochrany v první polovině 18. století opravdu potřebovalo. Procházelo tehdy těžkým obdobím, sotva se vzpamatovalo z ničivých následků 30leté války, stalo se vojenským ležením v pruských válkách. Dnes už málo kdo tuší, že původně byl Mariánský pískovcový sloup barevný. Dnes na něm vidíte jen zlacené detaily, ku příkladu na lemech šatů jednotlivých svědců, paprskových svatozářích a kovaných doplňcích.